Rozhodně to pro hráče Viktorky dneska bude zatraceně složitý zápas. Nesmírně těžký, protože ať chcete nebo nechcete, aspoň já si myslím, tohle z hlavy prostě dostat nemůžete. I když v kabině poslední slova jsou hoši, jdeme, musíme, makáme, tak přece jenom něco někde vzadu zůstane. Ne, to je stejně, jak se rozebírá někdy podcenění, že to prostě v té hlavě, tak tohle to 100% hráči v hlavě mají. Trenér Bečka nám říkal před zápasem, že už od středy se soustředili na fotbal, ale že prostě kdykoliv to bylo něco nefotbalového, tak vždycky ve spojení s Frantou a prostě dnešní zápas bude hodně i o Frantovi.